Bartko, asistent Michał Zima. Thank you.
organizace uvidíme vítěze kvalifikace na turnaj Erbeu. Podle něho se postaví Florent Claude z Belgie a nejdále od tribun bude stát v první řadě Florent Stupňou z Rumunska. Češi budou páté řady uvidíme Tomáše Krupčíka, české řady Michala Krčmáře a z Krčmáře Michala. Good, ready, let's go! Thank you.
Я уже хочу просто
be on target number one. We got a bridge march on number two. From our third Thank you.
Thank you.
Tyto chvíli je průběžně na 18. místo. Tady máme třetí náli velká projektu dál. Tvěrá už na Jaroslav Kostukov, RBL, odstup 11 sekund,
The winner is the only one at 20 and 20 at the shooting range, Leandro Buda, with a completely clean sheet. The perfect score for the